OK, zdravím lidi, dneska vás vítám u mého dalšího nového videa, které bude v čem návštěva reakcie. První pohled. Co můžete vidět, je to reakcia od Freeza a její popisek je 6 nejsložitelnějších videí, které tě budou strašit ve sne. Výkřičník. Pardon za to kašlání, má to 1000 lajků, co je jako dla mě na Freeza nechci urazit, ale málo. Má tak perfektně spravené videa a má takto lajků. Má strašně velice dobré videa. Má 22 000 odběratelů a podle mě bych už mohla vydat milion, strašně hodně dobré videa má. Takže se na něj zareagovat. Takže pojďme na to. To měla být jen rutinní kontrola opuštěného domu. Benji se živí tím, že hlídá a kontroluje prázdné nemovitosti, aby zabránil vandalům nebo vetřelcům je ničit. Pro něj je to běžná práce, ale tenhle konkrétní dům je jiný. Sám přiznává, že je to jediné místo, kam chodí opravdu nerad. Ne proto, že by bylo staré nebo schátralé, ale protože tam neustále na někoho naráží. Lidi se tam opakovaně vloupávají, skrývají se uvnitř a on už o tomhle domě natočil celou sérii. Tentokrát ale zachytil něco, co vyděsilo i jeho. Vchází dovnitř jako obvykle, prochází místnosti a nahlas volá, že ví, že tam někdo je. Snaží se vetřelce vyprovokovat, aby se ukázal. Ayun. There is somebody in here. Takže když jsem to pochopil správně, tak prostě, nevím, proč mě to dalo prostě zastavit. A když jsem pochopil správně, tak v podstatě by měl jakože... Čtvrtý? Kolik ještě mám, hej? Ale dobrý. By měl tam někdo být v nějakém upočí. OK, už to chápu, pojďme dál. I know you're in there, man. Hello? Hej, já se tak do sirupe trčet. Dá se tak do sirupe, tam někdo vybachtává, mám sluchátka najvíc hlas. Prostě, že jsem měl bedku. Ale jinak už budu mít videa aj bedky na budouce, aj lepší zvuk, ale zatím ještě mám dobré zařízení. A já trochu musím kožu na jedno. Pomenat to tak. Co ti jebe, hej? Co ti jebe, co ti jebe? Police! Pardon. Trošku mi děkuje tady, když... Jako, ale chápu, pokud si v také situaci tady. I know you're in there, man. This isn't your house, man. V jednu chvíli se ale z ničeho nic otevřou dveře. Bez dotyku. Bez jakéhokoliv viditelného důvodu. Benji okamžitě zpozorní, ale snaží se to racionalizovat. Starý dům, průvan, nic zvláštního. Jenže pak se stane něco, co už tak snadno vysvětlit nejde. Z místnosti, která vypadala úplně prázdná, vyjde člověk. Tichý, nenápadný, jako by tam stál celou dobu. To Benjiho utvrdí v tom, že se tam někdo skrývá.
Situaci uzavře jako další případ vetřelce. Ale tím to nekončí. Později ten večer se do domu vrací znovu. Prochází stejná místa, stejnou místnost. Hello? Já si fakt musím být potěšená, já jsem Buka Kalia. No. Hello? Hello? Prosím. No, ale nějaký jumpscare, vole. No, počkejte. No. Já jako zase koukám. Já jsem nemocný. Okay. Sam back. Jsem zabuchla na postele. Já už byla. Kamera běží a na první pohled se nic neděje. Jen prázdný prostor. Jenže když se záběr zpomalí a přiblíží, v rohu místnosti je vidět postava. Stojí tam. Nehýbe se. Téměř splývá s okolím, takže si ji na první pohled ani nevšimne. Když se Benji podívá znovu, místnost je prázdná. Nic tam není. V tu chvíli už nečeká. Otočí se a rychle odchází. Už to není o kontrole domu, ale o tom dostat se pryč. Dodnes není jasné, co přesně kamera zachytila. Mohl to být stejný vetřelec, který se tam skrýval a pohyboval se neuvěřitelně tiše. Nebo někdo úplně jiný. A nebo něco, co tam vůbec nemělo být. A právě to dělá tenhle záznam tak znepokojivý. Já mám úplně husí kožu, ne? Guys, dáme si ještě jedno video a už bude konec videa, nebo prostě chci počívat trochu, nebo je víkend a tak no. Daj to odběr a like, nebo to podporí naši komunitu. Rád si pokusovat si favru. A byl by se rád zapomáhat, jak děkuji. Protože i když existuje logické vysvětlení, žádné z nich úplně nesedí. Ještě než budem pokračovat, tak bych vás poprosil, abyste dali odběr. Protože více než 70% z vás nemá u mě odběr. Děkuji za vaši podporu a my se můžeme vrhnout na další děsivý moment. Na první pohled to měl být úplně obyčejný vlog. 4. května 2018 jeden tvůrce nahrál video ze svého života na cestách. Zaparkovaný v odlehlém horském lese ve Francii se snažil opravit nefunkční lednici ve svém kempru. Problém byl jednoduchý. Lednice přestala chladit a tak se rozhodl vyzkoušet starý trik. Otočit ji vzhůru nohama, aby se znovu rozběhl chladicí systém. Zpočátku všechno působí naprosto normálně.
Mluví o drobných problémech s autem, o rozbitém kabelu, o běžných věcech, které řeší každý, kdo žije na cestách. Klidná atmosféra, les kolem, žádný náznak toho, že by se mělo stát něco zvláštního. Jenže pak se něco změní. Jeho pes začne z ničeho nic zírat do lesa. Ne jen tak náhodně. Fixuje pohled jedním směrem, jako by něco sledoval. Tvůrce si toho všimne a začne být lehce nervózní. Play solo. After work. At your own pace. Reklamy. To settle, for the gas to settle. Now I've just flipped it upside down and back again, so I'm going to give it the full 24 hours, I think, to... What are you looking at? You keep freaking me out, dog. There's no one over there. You seen something I'm not? Snaží se to schodit ze stolu. Říká si, že to bude jen nějaké zvíře. Ale pes nepřestává. Pořád se dívá stejným směrem. Napjatý, jako by přesně věděl, že tam něco je. Tohle je moment, kdy se atmosféra začne pomalu měnit. Krátce poté zmíní další zvláštní věc. Starou studnu, která se nachází kousek od místa, kde parkuje. Je schovaná v lese, zajištěná velkou kovovou tyčí a působí opuštěně, skoro zapomenutě. Už jen její popis je nepříjemný. Přirovnává ji k hororovým scénám, které ho kdysi děsily jako dítě. A pak přijde noc. Zvuky lesa, které by člověk normálně očekával, najednou zmizí. Nastane ticho. Ne přirozené ticho, ale takové to zvláštní, těžké ticho, které působí, jako by něco nebylo v pořádku. A do toho začne slyšet zvuky. Hlasité, táhlé, připomínající sténání, které se rozléhá přes celý les. Rozhodne se jít směrem, odkud zvuk přichází. A dovede ho to právě ke studni. V tu chvíli zvuk náhle ustane. Víte, to je skvělé, jako přesvědčení si někdy na kempiáce, to se ti prostě děje. A pak ji uvidí. Postavu mezi stromy. Come down to where I could hear it. I got to this old well, and it stopped. I mean, that thing's wild freaky. It's like something out of The Ring. But just as soon as I got here, just from over there, there's no track or anything. It's just wood. This girl appeared, dressed kind of like a monk, no shoes, no hair. So I said bonjour and that, and she responded. I asked if she was okay, but she didn't respond then. She just carried on walking. So I carried on a bit and thought I better double check. Went to go and find her again. She's gone. So up that way, that's where my van is, and that goes to the road. But down where she went that way, there's nothing, and there's nothing for miles. Where did she go? I'm gonna leave. Podle jeho slov vypadá zvláštně, jako by měla na sobě něco připomínajícího mnišský oděv. Bosá. Bez vlasů. Nehýbe se. Jen stojí a dívá se. Celé to trvá jen pár vteřin. Než stihne pořádně zareagovat, zmizí. Prostě odejde zpátky do lesa a je pryč. Tvůrce okamžitě vezme kameru a snaží se zachytit jakýkoliv pohyb. Ale les je prázdný. Ticho. Žádné kroky. Žádný náznak, že by tam někdo byl. A to je na tom možná to nejděsivější. Protože tohle nebylo místo, kde by člověk jen tak náhodně potkal někoho. Ale nechápu prostě, jak to může někdo tak znát, nebo to je prostě strašně scary. Koho jiného. Byla to odlehlá část hor, daleko od civilizace. Pokud to byla skutečná osoba, co tam dělala? A proč zmizela tak rychle beze slova? Tu noc téměř nespí. Každý zvuk, každý pohyb kemperu ho vrací zpátky k tomu, co viděl. Ten pocit, že tam venku něco bylo. A možná pořád je. Ráno jde ven znovu. Prohledá okolí, snaží se najít jakékoliv vysvětlení. Stopy, známky přítomnosti, cokoliv. Ale nenajde nic. Žádné otisky, žádné známky toho, že by tam někdo byl. Video, které mělo být o opravě lednice, se tak změnilo v něco úplně jiného. V záznam něčeho, co dodnes nemá vysvětlení. A právě proto je to tak znepokojivé. Protože někdy nejde o to, co přesně vidíš, ale o to, že vůbec nevíš, co jsi vlastně viděl.
Ok, doufám, že se vám toto video líbilo. Byl bych jsem rád, s tím jste dali like a odběr. Děkuji za vaši podporu a u dalšího videa zatím čau.